nás všichni ten hrůz dostane. Co myslíš? Já nevím. Je to prostě někdy těžký necítit na ten pocit lítosti. I když možná ne. Možná ne opravdu lítosti, spíš je to pocit, jako že tě to mrzí. Jo, to je přesnější. Chápeš, co tím chci říct? Samozřejmě. Já vím, že ty mi rozumíš. Ale já si prostě myslím, že celá země s tím teďka žije, že je to něco jako nemoc. Jo? Takový nezdravý pocit ve střevech ti říká. Hej, helevita, ta úděsná bolest mě varuje, že nesměřujeme vůbec k ničemu dobrýmu. No tak já vím, že to teďka trošku dramatizuju, ale tak to je. Takový malý, tenký hlásek. Na střední škole jsem hrála divadlo, už jsem ti o tom někde vyprávěla. Ale jo. Byla jsem taková malá herečka. Hrála jsem hlavní roli v několika představeních a dokonce se mi trošku zpívala. No. Moc dobře jsem netančila. Ale na mažoretku to stačilo a na rozpleskávačku taky. Jo, tanec. Tanec se mi vždycky zdálo jako dost obtížný umění. To by je ne. Ale dokázala jsem udržet tón a na narážku za sebe vymáčknout slzu. Doslova, na narážku. Tak se tomu divadle říká, na narážku, když máš něco udělat, víš? A já byla schopná. Možná to bylo tím talentem nebo tou dřinou, ale já jsem se prostě mohla smát a plakat jako jedna z nejlepších. Jako jedna z nejlepších ze střední škol. Thank you.
Díváš se na ně, jak se hrajou za kuchyňskou linkou a nebo ráno, ještě než vyrazí do školy. Ale nikdy se tím nemůžeš být jistý, tím, co se odehrává někomu v srdci. Vzpomínáš si, jak se na nás poprvé usmál na návštěvě té agentury? Vypadal úplně jako Ježíš. Teda já vím, že byl nemocný, teklo mu z nosu, ale já jsem měla pocit, jako když nahlížím do jesliče. Přinesla jsem mu velkou krabici toho, co nesli tři králové. A on se na mě díval svýma velkýma modrýma očima. Dával mi najednou, že přichází týdnou čas. Tak jsem to cítila. Ale já vím, že byl větší, že to nebylo žádné miminko. Ale prostě jsem to tak cítila. Takový jsem měla pocit. A vůbec. Neexistují žádný obrázky dospívajícího Ježíše. Takže jediný, s čím můžu pracovat, je miminko. Pak je tady ještě dospělý Kristus. Ale takový on byl. Jako Ježíš. Byl krásný. Víš, co by mě zajímalo? Jestli měl Kristus doopravdy modré oči. Víš, jak ho ukazují ve všech těch hollywoodských filmech. Jo? Docela by mě to zajímalo.